Arthur Charles Clarke. Světlo země. Kapitola první. Vůz vysuté dráhy šplhal ze stemnělých nížin a ztrácel rychlost. Sedlera napadlo, že každým okamžikem určitě dostihnou slunce. Hranice mezi světlem a stínem se zde pohybovala tak pomalu, že s vynaložením minimální námahy bylo snadné držet si s ní krok a nutit slunce balancovat na obzoru tak dlouho, dokud člověk nemusel přestat, aby si odpočinul. A dokonce i potom se ztrácelo tak neochotně, že uplynula dobrá hodina, než poslední oslnivý kousíček zmizel pod ostrou hranou měsíce a začala dlouhá lunární noc. Stálou a dostačující rychlostí 500 km v hodině ujížděl nocí napříč zemí, kterou před 200 lety zpřístupnili první průkopníci. Kromě znuděného stewarda, který zřejmě neměl na práci nic jiného, než na požádání roznášet šálky kávy, byli jedinými cestujícími 4 astronomové z observatoře. Když nastoupil, přívětivě kývli na pozdrav, ale v zápětí zabředli do technických debat a od té chvíle Sedlera ignorovali. Trochu se ho to přehlížení dotklo, ale utěšoval se myšlenkou, že ho nejspíš považují za aklimatizovaného usedlíka, a ne za nováčka, který se poprvé seznamuje s měsícem. Světla ve voze znemožňovala pozorování temné krajiny, kterou v téměř naprostém tichu uháněli. Pojem temná byl ovšem pouze relativní. Slunce zapadlo, ale nedaleko zenitu stála země, dorůstající do první čtvrti. Bude pozvolna a nezadržitelně narůstat až do měsíční půlnoci, která nastane za týden, a pak bude na jejím místě oslepující kotouč takového jasu, že na něj nechráněné oko nebude moci pohlédnout. Sedler opustil své sedadlo, prošel kolem astronomů, kteří se ještě stále o něčem přeli, a zmizel za závěsem oddělujícím malý výklenek na přídi vozu. Dosud si nezvykl, že má jen šestinu normální hmotnosti a úzkou chodbičkou mezi toaletami a malou řídící místností se pohyboval s přehnanou opatrností. Nyní mohl vyhlížet ven nerušeně. Průzory sice nebyly tak velké, jak by si přál, určitě kvůli nějakým bezpečnostním předpisům, ale nebylo tam vnitřní osvětlení, které by rozptylovalo jeho oči, a tak se konečně mohl kochat studenou nádherou té dávné, pusté země. Chlad. Ano. Bylo snadné uvěřit, že za průzory je již 200 stupňů pod nulou, přestože slunce zapadlo teprve před několika hodinami. Tento dojem podporoval svit, který se linul ze vzdálených moří a mraků země. Bylo to světlo nespočetných odstínů zelené a modré, polární zář, zbavená veškerého tepla. Je to paradoxní, uvažoval, že tento svit přichází ze světa tepla a světla. Jediná kolej, podpíraná až nepříjemně vzdálenými sloupy, ubíhala před vozem jako šipka k východu. Další paradox. Tento svět jich byl plný. Proč se slunce nesklání k západu, jak to dělá na Zemi? Určitě proto bylo nějaké jednoduché astronomické vysvětlení, ale v té chvíli na ně nedokázal přijít. Napadlo ho, jak snadno asi mohlo docházet k omylům, když byl tento nový svět mapován. Stále pomalu stoupali a na pravé straně omezila výhled skalní stěna. Nalevo. Moment, to znamená na jihu, ne? Klesal rozlámaný terén v řadě vrstev, jako by se před miliardou let vyřinula z roztaveného měsíčního jádra láva a stuhla v podobě zmenšujících se vln. Byl to pohled, při němž mrazilo na duši, přestože i na zemi se dala najít místa stejně bezútěšná. Pouště a útesy v Arizóně byly stejně pusté a horní svahy Everestu ještě mnohem nehostinnější. Zde aspoň chyběl ten věčný, hltavý vítr. V zápětí Sedler málem vykřikl, neboť skála napravo náhle skočila, jakoby odseknutá obrovským dlátem. Přestala bránit ve výhledu a on mohl pohlédnout k severu. Umělecká improvizace přírody tam připravila natolik fascinující divadlo, že se nechtělo věřit, že jde o pouhou náhodu v místě a čase. V planoucí nádheře tam na obloze stály štíty Apenin.
dobila rozžhavené posledními paprsky skrytého slunce. Náhlý výbuch světla Sadlera téměř oslepil. Zaclonil si před tou září oči a počkal, až se opět bude moci podívat. Když pak oči odkryl, proměna byla dokonalá. Hvězdy, které ještě před chvílí vyplňovaly oblohu, zmizely. Jeho zúžené zřítelnice je nedokázaly spatřit. Dokonce i zářící země teď vypadala jako bledá, nazelenale světélkující skvrna. Jas sluncem zalitý hor, 100 kilometrů vzdálených, zastínil všechny ostatní zdroje světla. Štíty se vznášely na obloze jako fantastické pyramidy ohně. Na pohled neměly s okolním terénem větší spojení, než mají mraky, které se kupí nad obzorem při západu slunce na zemi. Hranice světla a stínu byla tak ostrá, že pouze planoucí vrcholky budily zdání opravdové existence. Mělo trvat ještě hodiny, než se poslední z těchto hrdých velikánů ponoří do měsíčního stínu a vzdá se noci. Závěs se Sadlerem se pohnul. Do výklenku vstoupil jeden ze spolucestujících a zaujal místo u okénka. Sadler byl na vážkách, zda má navázat rozhovor. Dosud se cítil trochu dotčený tím, jakým způsobem jej ignorovali. Ale neznámý vyřešil problém za něj. Stojí za to přijet se na to ze země podívat, ne? Ozval se vedle něj hlas ze tmy. Určitě, odpověděl Sadler. Pak, pokoušeje se, o nezúčastněný tón dodal. Ale vy jste si na to určitě časem zvykli. Ze tmy se ozval kuckavý smích. Ani bych neřekl. Na některé věci si nezvyknete nikdy, i kdybyste tu žil nevím jak dlouho. Právě jste přijel? Ano, včera v noci jsem přistál v kráteru Týcho. Zatím jsem moc vidět nestihl. Snad zapůsobily podvědomé mimikry. Každopádně se Sadler přistihl, že používá stejně strohé věty jako jeho společník. Napadlo ho, jestli tak mluví všichni lidé na měsíci. Třeba mají pocit, že si tím šetří vzduch. Budete pracovat v observatoři? Do jisté míry, ale ne natrvalo. Jsem účetní revizor. Čekají mě rozbory nákladů vašich výzkumů. Následovalo zamyšlené mlčení, které bylo konečně po chvíli zlomeno. Bylo to ode mě nevychované. Měl jsem se představit. Robert Moulton, vedoucí oddělení spektrografie. Může se to hodit, znát někoho, kdo nám pomůže objasnit, jak se počítá naše daň z příjmu. Obával jsem se, že na to dojde, prohlásil Sadler trpce. Jmenuji se Bertrand Sadler. Jsem z revizní komise. Myslíte si, že tady rozhazujeme peníze? O tom, ať rozhodne někdo jiný. Já mám jenom zjistit, jak je utrácíte. Ne, proč? Fajn, tak to si užijete legraci. Každý vám tady vyjmenuje spoustu důvodů pro utrácení dvojnásobku toho, co dostává. A mě by celkem zajímalo, který ďábel vám bude našeptávat, jakou cenu napsat na visačku základního výzkumu. Sadler se na okamžik zamyslel a usoudil, že by nebylo nejlepší pouštět se do dalšího vysvětlování. Jeho verze byla přijata bez otázek. Kdyby se snažil dodat jí více věrohodnosti, mohl by se prozradit. Nebyl dobrý lhář, ale doufal, že se to praxí zlepší. Na druhou stranu to, co Moltnovi řekl, byla naprostá pravda. Jen si přál, aby to byla celá pravda, a ne pouhých 5% z ní. Přemýšlel jsem, jak se dostaneme přes ty hory. Změnil téma a ukázal na panoucí štíty před námi. Pojedeme přes nebo pod? Přes, řekl Moulton. Vypadají majestátní, ale ve skutečnosti tak velké nejsou. Počkejte, až uvidíte Obertův hřeben nebo Leibnizovy hory. Ty jsou dvakrát větší. Tyhle pro začátek úplně stačí, pomyslel si Sadler. Nízko zavěšený vůz vysuté dráhy, objímající jedinou kolej, provrtal stíny a pomalu stoupal. Nezřetelné útesy a srázy se s úžasnou rychlostí nořily z okolní tmy a v zápětí mizely za vozem.
Uvědomil si, že nikde jinde není možné cestovat takovou rychlostí tak blízko povrchu. Ani v tryskovém letadle, letícím na zemi vysoko nad mraky, nemohl vzniknout tak bezprostřední dojem rychlosti jako tady. Kdyby byl den, mohl by spatřit technické zázraky, které přenášely dráhu přes předhůří Apenin. Ale tma zahalila pavučinové mosty a oblouky na hranách kaňonu. Viděl pouze blížící se štíty, magicky plující nad mořem noci, v níž se utápilo okolí. A pak, daleko na východě, vykoukl nad obzor planoucí oblouk. Vyjeli ze stínu, splynuli s horami a v celé jejich kráse předstihli slunce. Uhnul očima před tou oslnivou září, která zaplnila i kabinu, a vůbec poprvé zřetelně uviděl muže, stojícího vedle něj. Doktor, nebo snad profesor, Moulton, mohl mít něco málo přes 50, ale vlasy měl dosud černé a husté. Měl jeden z těch nápadně ošklivých obličejů, z nichž na člověka Bůh ví proč dýchne důvěra a spolehlivost. Chtělo by se říci, to je ten světaznalý filozof se smyslem pro humor, moderní Sokrates, dostatečně objektivní, aby mohl všem poradit bez předsudků a přitom se nevyhýbá kontaktu s lidmi. Zlaté srdce pod nevzhlednou skořápkou, pomyslel si Sedler a rozhodl se upustit od otřepaných frází. Jejich oči se setkaly ve vzájemném oceňování dvou mužů, kteří vědí, že jejich práce nutně v budoucnu spojí. Potom se Moulton usmál a jeho obličej se svraštil tak, že vypadal skoro stejně rozeklaně jako okolní měsíční krajina. Asi je to vaše první svítání na měsíci, jestli se to dá nazvat svítáním. Východ slunce je to každopádně. Škoda, že to bude trvat jen 10 minut. Pak se přehoupneme přes vrchol zpátky do náruče noci. Budete si muset 2 týdny počkat, než slunce opět uvidíte. Není to hloupé? Nudné. Být 14 dní zavřený jako v kurníku? Zeptal se Sedler. Až když ta slova byla venku, uvědomil si, že se sebe nejspíš udělal hlupáka. Ale Moulton ho pokáral šetrně. Den nebo noc, v podzemí se to skoro nepozná, řekl. A ven můžete jít kdykoliv, se vám zachce. Někteří mají dokonce noc rádi. Svit země jim připadá romantický. Vůz právě dosáhl vrcholu své dráhy. Oba stichli, když se štíty na obou stranách vstyčily do maximální výše a v zápětí začaly ubíhat dozadu. Překážka byla překonána, začaly sjíždět po mnohem příkřejším svahu nad Mare Imbrium. Jak klesaly slunce, které předtím jejich rychlost jakoby kouzlem vytrhla z náruče noci, se z oblaku svrklo v pouhou nitku. Z nitky na jediný bod a pak v mžiku zmizelo docela. V posledním záblesku falešného západu, pár sekund předtím, než se ponořili do stínů, nastal kouzelný okamžik, na který Sedler nikdy nezapomene. Pohybovali se pod úrovní horského hřebenu, kam slunce již nesvítilo, ale na kolejnici probíhající sotva o metr výš ještě dopadaly poslední paprsky. Vypadalo to, jako by se řítili po ničím nepodpírané stuze světla. Po ohnivém vláknu, které natáhl spíš čaroděj, než člověk technik. Pak definitivně padla noc a kouzlo se ztratilo. Jak Sedlerovi oči opět přivykaly tmě, hvězdy se začaly vkrádat zpátky na oblohu. Měl jste štěstí, řekl Moulton. Jel jsem tudy snad 100krát, ale něco takového jsem ještě neviděl. Teď ale bude lepší vrátit se do vozu. Zanedlouho se bude podávat svačina. Stejně už není nic vidět. To přece vůbec není pravda, pomyslel si Sedler. Planoucí svět země, jenž se teď, když slunce zapadlo, vrátil v plné síle. Zaplavoval rozlehlou planinu, kterou starověcí astronomové tak nepříhodně pokřtili na moře dešťů. Ve srovnání s horami, které zůstaly vzadu, nebyla tak okázalá, ale stále to bylo něco, co bralo dech. Ještě chvíli počkám, odpověděl Sedler. Víte, pro mě je to všechno úplně nové a nechci si nechat nic ujít. Moulton se chápavě usmál.
Nemůžu říct, že bych vám to měl za zlé. Myslím, že spoustu věcí bereme jako samozřejmost. Vůz teď schlížel dolů pod tak závratným úhlem, jaký by byl na zemi sebevražedný. Chladná, zeleným svitem zalitá pláň se pomalu přibližovala. Obzor před nimi se zavlnil hřebenem nízkých pahorků, trpaslíků ve srovnání s horami, které nechali za sebou. Zlověstně blízký horizont tohoto malého světa je začal opět svírat. Byli opět na úrovni moře. Sedler rozhrnul závěs a následoval Moltna do hlavní kabiny, kde právě Steward roznášel malé společnosti táci. Pokaždé máte tak málo cestujících jako dnes? Zeptal se Sedler. Nepřipadá mi to jako příliš ekonomický provoz. Záleží na tom, co považujete za ekonomické, odpověděl mu Moulton. Mnoho zdejších věcí vám bude ve vašich výkazech připadat podivné. Ale tento provoz drahý není. Zařízení vydrží věčně. Není tu res, žádné vlivy počasí. To Sedlera vůbec nenapadlo. Ještě se musel mnoho věcí naučit. A některé učení možná nebude lehké. Jídlo bylo chutné, ale nedefinovatelné. Jako veškerá strava na měsíci, pocházelo z velkých hydroponických plantáží, jejichž přetlakové skleníky se rozkládaly na mnoha čtverečních kilometrech podél rovníku. Maso bylo pravděpodobně syntetické. Chutnalo jako hovězí, ale Sedler náhodou věděl, že jediná kráva na měsíci si žije v přepichu v hyparské zoo. Byla to jedna z těch zbytečných informací, jaké jeho po čertech dobrá paměť neustále někde zachycovala a pak je odmítala zapomenout. Jídlo zřejmě naladilo astronomy do příjemnější nálady, neboť když je Moulton představoval, tvářili se přátelsky a dokonce přestali na pár minut mluvit v odborných termínech. Ale bylo vidět, že k jeho poslání se staví zdrženlivě. Pozoroval, jak všichni v duchu probírají přidělené částky a uvažují, jakým způsobem dostat přidáno, kdyby se naskytla šance. Nepochyboval, že každý z nich by měl připravené velmi přesvědčivé argumenty a že by se ho každý snažil oslnit vědou, kdyby se snad pokusil jim finance přiškrtit. Už to všechno mnohokrát absolvoval, třeba že ne v takovýchto podmínkách. Vůz měl před sebou poslední úsek cesty. K observatoři mu zbývalo něco málo přes hodinu. Na téměř 600 kilometrech přes Mare Imbrium byla dráha vedená prakticky pod přímé trase, bez velkých výškových rozdílů, pouze z východu se vyhýbala pahorkům ohraničujícím planinu kráteru Archimedes. Sedler se pohodlně posadil, vytáhl své instrukce a začal se jimi probírat. Organizační schéma, které před sebou rozložil, zabralo téměř celý stůl. Bylo vytištěno v několika barvách podle jednotlivých oddělení observatoře a Sedler si je prohlížel s jistou nechutí. Vzpomněl si, že pravěký člověk bývá někdy označován jako tvor vyrábějící nástroje. Často mýval pocit, že nejvýstižnějším popisem moderního člověka byl tvor plýtvající papírem. Pod kolonkami ředitel a zástupce ředitele se schéma rozdělovalo do tří větví označených správa, technické služby a observatoř. Našel doktora Moltna. Ano, tady, v části nadepsané observatoř, přímo pod vedoucím výzkumu, ale nad krátkým sloupkem men, označeným nadpisem spektroskopie. Měl zřejmě 6 asistentů. Dva z nich, Jamieson a Wheeler, byli mezi těmi, kteří se Sedlerovi představili. Dál zjistil, že zbývající cestující vůbec není vědec. Měl na kartě svůj samostatný obdélníček a nebyl odpovědný nikomu jinému než řediteli. Usoudil, že tajemník Vognell má s největší pravděpodobností velké pravomoce a tak nebude na škodu vycházet s ním dobře. Studoval schéma již půl hodiny a úplně se v té spleti ztratil, když tu kdosi pustil rádio. Proti tiché hudbě, která vyplnila vůz, neměl Sedler námitky. Jeho schopnost soustředění si dokázala poradit i s rušivějšími vlivy.
Potom hudba stichla. Následovala krátká pauza. 6 pípnutí časového signálu a příjemný hlas spustil. Tady Země, druhý kanál, meziplanetární síť. Časové znamení ohlásilo 21 hodin světového času. Poslechněte si zprávy. Po nějakém zkreslení ani stopa. Slova byla zřetelná, jako kdyby je vysílala některá místní stanice. Ale Sadler si všiml k nebi namířeného anténního systému na střeše vozu a věděl, že poslouchá přímé vysílání. Slova, která slyšel, opustila zemi téměř před 0,5 sekundou a proletěla kolem na pouti ke vzdálenějším světům. Tam někde jsou lidé, kteří je neuslyší ještě celé minuty, možná i hodiny, pokud poslouchají i lodi, které má Federace až za Saturnem. A ten hlas ze Země bude dál pokračovat, šířit se a slábnout, daleko za nejzaší hranice, kterých kdy člověk dosáhl, až ho někde na cestě k Alfě Centauri konečně přehluší ustavičný rádiový šum samotných hvězd. Poslechněte si zprávy, jak to bylo právě oznámeno z Hágu. Konference o planetárních zdrojích byla rozpuštěna. Delegáti federace opouští zemi zítra. Prezidentská kancelář vydala následující prohlášení. Nic, co by Sadler neočekával. Ale když se obava, byť dlouho očekávaná, stane skutečností, u srdce přece jen vždycky zamrazí. Přeletěl pohledem své spolucestující. Uvědomili si vážnost situace? Ano, uvědomili. Tajemník Vagnol zabořil hlavu do dlaní, doktor Moulton zapadl do křesla a oči měl zavřené. Jamieson a Wheeler civěli v ponurém soustředění na stůl. Ano, pochopili. Jejich práce a vzdálenost od Země nemohli oddělit od hlavních proudů světového dění. Neosobní hlas, vypočítávající vzájemné spory, osočování a hrozby, jen stěží zastírané diplomatickou mluvou, jakoby zavál krutý chlad měsíční noci až dovnitř vozu. Bylo těžké postavit se té hořké pravdě a miliony lidí budou stejně dál žít v rajském oblouznění. Pokrčí rameny a řeknou s nuceným veselím. Nebojte se, to přejde. Sadler tomu nevěřil. Jak seděl v tom malém, jasně osvětleném válci, uhánějícím přes moře dešťů na sever, věděl, že po přinejmenším 2 stoletích hrozí lidstvu válka. Kapitola 2. Kdyby nastala válka, byla by to tragédie způsobená spíš okolnostmi než cílenou politikou, uvažoval Sadler. Neoddiskutovatelný fakt, který přivedl Zemi do konfliktu s jejími vesmírnými koloniemi, mu občas připadal jako špatný vtip ze strany přírody. Ještě předtím, než dostal ten nevítaný a neočekávaný úkol, si byl dobře vědom nejzávažnějších skutečností, které tuto krizi vyvolaly. Vyvíjela se po delší dobu než jedna generace a její příčinou bylo výsadní postavení planety Země. Lidstvo se zrodilo ve světě, který je ve sluneční soustavě ojedinělý, ve světě překypujícím nerostným bohatstvím, jaké se jinde nenajde. Tato osudná náhoda umožnila raketový start lidské techniky, ale když člověk pronikl na jiné planety, ke svému překvapení a znepokojení zjistil, že pokud jde o mnoho nejzákladnějších potřeb, zůstává na domovské planetě závislý. Země má nejvyšší hustotu ze všech planet. Pouze Venuše se jí v tomto směru blíží. Jenže Venuše nemá oběžnici,
Zatímco soustava Země-Měsíc tvoří dvojsvět, který není nikde jinde mezi planetami k nalezení. Způsob vzniku této soustavy zůstává zahalen tajemstvím, ale je známo, že v době, kdy byla Země ještě rozstavená, obíhaly Měsíc ve vzdálenosti rovné pouze zlomku té dnešní a vyvolával tak v tvárné hmotě obrovské slapové proudění. V důsledku těchto vnitřních proudů je zemská kůra bohatá na těžké kovy. Mnohem bohatší než kterákoliv jiná planeta. Ty si své bohatství uložili daleko hlouběji, do nedosažitelných jader a zabezpečili je tlaky a teplotami, které je chrání před loupeživým lidstvem. A tak, jak lidská civilizace pronikala dál do Země, drancování tančících se zástop mateřského světa se stupňovalo. Lehké prvky existovaly na ostatních planetách v neomezeném množství, ale tak důležité kovy, jako jsou rtuť, olovo, uran, platina, thorium a wolfram, nebyly téměř k nalezení. Většina z nich se nedá nahradit a jejich syntéza ve velkém zůstávala i po 200letém snažení nepraktická. A moderní technologie se bez nich nedokázaly obejít. Pro nezávislé republiky na Marsu, Venuši a větších satelitech, které se nyní spojily a vytvořily federaci, to byla nešťastná, velice trpká situace. Připoutávala je k Zemi a bránila jejich pronikání směrem k hranicím sluneční soustavy. Průzkum asteroidů a měsíců, smetí, které zbylo, když se formovaly planety, odhalil jen o málo víc než kamení a led. S nastavenou čepicí museli přijít k mateřské planetě pro prakticky každý gram některého z tuctu kovů, které byly vzácnější než zlato. To samo o sobě by nebylo tak vážné, kdyby Země během těch dvou století od úsvitu kosmonautiky nesledovala své potomstvo s rostoucí žárlivostí. Byla to stará, prastará situace a jako klasický příklad mohla posloužit Anglie a její americké kolonie. Jak bylo správně řečeno, historie se nevrací, ale historické situace se opakují. Lidé, kteří vládli Zemi, byli daleko chytřejší než Jiří III., ale začínali se chovat stejně jako ten nešťastný monarcha. Každá strana měla své výmluvy, tak to bývá vždycky. Země byla unavená. Vyčerpala se, když svou nejlepší krev vyslala ke hvězdám. Viděla, že jí otěže moci proklouzávají mezi prsty a věděla, že budoucnost již ztratila. Proč by měla proces urychlovat a dávat svým nástupcům prostředky, které potřebují? Na druhé straně federace schlížela na svět, z něhož vzešla, s laskavým pohrdáním. Přilákala na Mars, Venuši a satelity velkých planet nejznamenitější mozky a nejodvážnější duchy lidstva. Zde se nacházela nová hranice, která se bude navždy posouvat ke hvězdám. Byla to největší reálná výzva, před jakou bylo kdy lidstvo postaveno. Výzva, která se dalo čelit jen neústupným odhodláním a vrcholnou vědou. Na Zemi již o takové cnosti nikdo nestál a fakt, že Země si to uvědomovala, situaci nijak neusnadňoval. To vše mohlo vést k neschodám a meziplanetárnímu osočování, ne však k použití síly. Musel přijít nějaký jiný faktor, aby vznikla ta poslední jiskra, která odpálí výbuch, jehož ozvěna obletí celou sluneční soustavu. Ta jiskra již byla vykřesána. Svět o tom dosud nevěděl a samotný Sedler byl před necelým půl rokem stejně nevědomý. Zpravodajská služba Central Intelligence, stínová organizace, jejíž neochotným členem se stal, pracovala ve dne v noci, aby zahladila škody. Matematická práce pojmenovaná kvantitativní teorie utváření měsíčního povrchu nevypadala jako něco, co by mohlo odstartovat válku, ale stejně teoretická práce jakéhosi Alberta Einsteina kdysi jednu válku skončila. Tu práci napsal asi tak před 2 lety profesor Ronald Phillips, mírumilovný kosmolog z Oxfordu, který se o politiku nikdy nezajímal. Předložili Královské astronomické společnosti a teď bylo čím dál obtížnější hledat věrohodná vysvětlení pro tak dlouhé otálení s jejím publikováním. Na neštěstí, a to byl hlavní důvod, který CI tak znepokojoval, profesor Phillips poslal bez jakéhokoliv zlého úmyslu kopie svým kolegům na Marsu a na Venuši.
byly podniknuty zoufalé pokusy o jejich zadržení, ale marně. V tuto chvíli již federace jistě ví, že měsíc není tak chudým světem, za jaký byl 200 let považován. Dostat zpátky informace, které již unikly, nebylo možné, ale měsíce se týkaly i další skutečnosti a bylo neméně důležité, aby se o nich federace nedozvěděla. A ona se o nich přesto dozvídala. Informace nějakým způsobem pronikaly kosmickým prostorem ze Země na měsíc a odtamtud dál na jiné planety. Když má člověk ve střeše díru, pozve si klempíře. Ale jak si poradit s trhlinou, která není vidět a přitom může být kdekoliv na ploše světa velkého jako Afrika? Zatím toho věděl o velikosti, metodách a působnosti Central Intelligence jen velice málo. A přestože to bylo marné, stále se mu protivil způsob, jakým byl pošlapán jeho soukromý život. Vzděláním byl přesně to, za co se vydával, účetní revizor. Před 6 měsíci, z důvodu, kterému nikdo nevysvětlil a které se pravděpodobně nikdy nedozví, byl předvolán a bylo mu nabídnuta blíže neurčená práce. Přijal vcelku dobrovolně. Vždyť mu také bylo dáno najevo, že udělá lépe, když neodmítne. Pak strávil spoustu času v hypnóze, zatímco do něj pumpovali nejrůznější druhy informací a žil jako mnich v jakémsi zapadlém koutě Kanady. Aspoň se domníval, že je to Kanada, ale stejně tak to mohlo být Grónsko anebo Sibiř. Teď byl na měsíci, maličký pěšák na meziplanetární šachovnici. Nejraději by to měl všechno už za sebou. Připadalo mu neuvěřitelné, že se někdo může dobrovolně stát tajným agentem. Jen velice nezralá a nevyrovnaná individua mohou v tak očividně necivilizovaném chování nacházet uspokojení. Našlo se i pár protiargumentů. Za běžných okolností by nikdy nedostal příležitost letět na měsíc a zkušenosti, které již teď získal, se mu možná někdy budou hodit. Vždycky se snažil myslet dopředu, obzvlášť tehdy, když na něj doléhal vývoj událostí. Současná situace, a to jak osobní, tak meziplanetární, byla dost skličující. Starost o bezpečnost Země byla zavazující, ale zároveň byla příliš velká na to, aby se jí trápil jediný člověk. Rozum mohl říkat cokoliv, ale veškerá nezměrnost planetární politiky představovala menší závaží než starosti všedního života. Vesmírnému pozorovateli by možná připadalo velmi podivné, že se Sedlerovi největší obavy týkaly jediné, osamělé lidské bytosti. Odpustí mu Janeta, že byl pryč v den výročí jejich svatby? Honilo se mu hlavou. Určitě čekala, že aspoň zavolá, ale právě to si netroufal. Pro ženu a přátele byl stále na zemi. A způsob, jak zavolat z měsíce a neprozradit se, neexistoval. Neboť zpoždění 2,5 vteřiny by okamžitě odhalilo, odkud volá. Zpravodajská služba mohla zařídit spoustu věcí, ale stěží mohla urychlit rádiové vlny. Mohla doručit včas výroční dárek, což slíbila, ale nemohla Janetě prozradit, kdy bude zpátky doma. A nemohla změnit skutečnost, že, aby zatajil, kde je, musel své ženě v posvátném jménu bezpečnosti lhát. Kapitola 3. Když Konrad Wheeler dokončil porovnávání pásků, stál ze židle a třikrát obešel místnost. Podle toho, jak se pohyboval, by starý mazák snadno poznal, že není na měsíci příliš dlouho. Pracoval v observatoři 6 měsíců a na zlomkovou gravitaci, v níž teď žil, dosud reagoval přehnaně. Jeho pohyby byly trhavé a kontrastovaly s plynulou, téměř jakoby zpomalenou chůzí kolegů. Část této prudkosti připadala na vrub jeho temperamentu,
nedostatečné kázni a unáhlenému rozhodování. A právě temperament se teď snažil udržet na úzdě. Již párkrát se zmýlil, ale tentokrát se byl jistý. Nebylo o čem pochybovat. Fakta byla nesporná, výpočty jednoduché a výsledek vyrážel dech. Daleko v hlubinách vesmíru vybuchla s nepředstavitelnou prudkostí hvězda. Podíval se na čísla, která načmáral, po desáté překontroloval výpočet a sáhl po telefonu. Sid Jamieson nebyl vyrušením nijak nadšený. Je to vážně tak důležité? Zeptal se. Právě jsem v temné komoře a vyvolávám cosi pro starého Mollyho. Rozhodně budu muset počkat, než se tyhle desky properou. Jak dlouho to bude trvat? Snad 5 minut. Pak jich musím udělat ještě pár. Ale ono je to vážně důležité. Bude to chvilka. Jsem v laboratoři 5. Když Jamieson vstoupil, ještě si s rukou stíral vývojku. Za více než 3 staletí se určité aspekty fotografování vůbec nezměnily. Wheeler, který zastával názor, že všechno se dá vyřešit elektronikou, pohlížel na řadu úkonů svého staršího přítele jako na přežitky z dob alchymie. Tak co? Promluvil Jamieson, který jako obvykle slovy neplýtval. Wheeler ukázal na děrnou pásku na stole. Dělal jsem pravidelnou kontrolu integrátoru magnitud. Něco našel. To dělá pořád, zabručel Jamieson. Pokaždé, když v observatoři někdo kýchne, integrátor si myslí, že objevil novou planetu. Jamiesonova skepse byla oprávněna. Integrátor byl pochybný přístroj, často se mýlil a mnoho astronomů tvrdilo, že starostí s ním je víc než kužitku. Náhodou to ale byl jeden z projektů, které si ředitel líčkal, takže se s ním nedalo nic dělat, přinejmenším do doby, než dojde ke změně vedení. McLaurin jej sám sestrojil kdysi dávno, když měl ještě čas se věnovat praktické astronomii. Automatický hlídací pes oblohy měl celé roky trpělivě čekat, dokud na obloze nevzplane nová hvězda Nova. Pak měl začít vyzvánět na poplach, aby se dovolal pozornosti. Podívej, řekl Wheeler. Tady je záznam. Mně věřit nemusíš. Jamieson nechal pásku proběhnout převodníkem, obsal si čísla a provedl rychlý výpočet. Wheeler se s uspokojením a úlevou usmál, když viděl, jak jeho příteli poklesla brada. 30 hvězdných velikostí za 24 hodin. Paráda. Mně vyšlo 30,4 desetiny, ale to je v pořádku. Vsadím se o všechny prachy, že je to supernova. A blízko. Oba mladí astronomové na sebe pohlédli v tichém zamyšlení. Pak Jamieson poznamenal. Je to příliš krásné, než aby to byla pravda. Ne, abys to někomu vyzvonil, dokud nebudeme mít absolutní jistotu. Nejdřív si uděláme její spektrum. Do té doby budeme brát jako obyčejnou novu. Wheeler měl v očích zasněný pohled. Kde byla poslední supernova v naší galaxii? To byla Tychova hvězda. Ne, ještě jedna byla o něco později, kolem roku 1600. Každopádně to zdávno. Třeba si to zase vyžehlím u ředitele. Možná, řekl Jamieson suše. Supernova by na to mohla tak akorát stačit. Půjdu nachystat spektrograf a ty zatím sestav zprávu. Nesmíme být chamtiví. Ostatní observatoře budou také chtít být při tom. Podíval se na integrátor, který se vrátil k pečlivému prohledávání oblohy. Myslím, že jsi se nám vyplatil, dodal. I kdybys odteď nenašel nic jiného než navigační světla kosmické lodi. Sadler vyslechl zprávu bez zvláštního vzrušení o hodinu později ve společenské místnosti. Vlastní starosti a hora práce, kterou měl před sebou, mu bohatě stačily. Na to, aby si nějak zvlášť všímal běžného pracovního života observatoře a záležitostí, kterým stejně nerozuměl, neměl čas. Témník Vagnal mu však dal brzy najevo, že tohle má k běžné záležitosti daleko. To si napište do bilančních archů, řekl vesele. Je to největší astronomický objev za mnoho let. Pojďte se podívat na střechu. Sadler zvedl oči od břitkého úvodníku v Time Interplanetary, který s rostoucím znechucením pročítal. Časopis padal s neskutečnou pomalostí,
na níž si dosud nezvykl. Vydal se s Wagnallem k výtahu. Stoupající výtah projel obytnou zónou, správní, energetickou a transportní sekcí a vyvezl je do jedné z malých observačních kopulí. Plastová bublina měla necelých 10 metrů v průměru a rolety, které ji zakrývaly během měsíčního dne, byly staženy. Wagnall vypnul vnitřní osvětlení. Zůstali stát a zvedli oči ke hvězdám a dorůstající zemi. Sedler tam byl již několikrát. Neznal lepší lék na psychickou únavu. Čtvrt kilometru odtud stála mohutná konstrukce největšího dalekohledu, jaký kdy člověk postavil a mířila k jedinému bodu na jižní obloze. Sedler věděl, že pozoruje hvězdy, které on nemůže spatřit. Hvězdy, které vůbec nepatří do tohoto vesmíru. Prohledává hranice vesmíru vzdálené miliardu světelných let. Z nenadání se teleskop začal otáčet k severu. Wagnall se tiše uchechtl. Spousta lidí si teď bude rvát vlasy, řekl. Přerušili jsme program, abychom namířili tohle dělo na Novu Draconis. Třeba se nám ji podaří najít. Chvíli hledal, porovnává je oblohu s obrázkem, který držel v ruce. Sedler, jehož zrak byl rovněž obrácen k severu, nepozoroval nic, co by bylo aspoň trochu neobvyklé. Všechny hvězdy mu připadaly stejné. Ale když se řídil Wagnallovými radami a použil k orientaci velký vůz a polárku, zanedlouho se mu podařilo najít slabou hvězdu nízko na severní obloze. Nebylo na ní nic úchvatného, ani když si člověk uvědomil, že před několika dny by ji objevily jen ty nejsilnější dalekohledy a že se její jasnost v několika hodinách znásobila 100 000krát. Wagnall jakoby jeho zklamání vycítil. Možná teď nevypadá příliš okázala, vymlouval se, ale její jasnost stále narůstá. Když budeme mít štěstí, za den nebo dva něco uvidíme. Měsíční den nebo pozemský, uvažoval Sedler. Bylo to matoucí, jako ostatně mnoho zdejších věcí. Všechny hodiny používaly 24-hodinový systém a řídily se greenwichským časem. Mělo to jedinou drobnou nevýhodu. Stačilo zvednout oči k zemi a člověk měl přibližnou časovou kontrolu. Ale jinak to znamenalo, že střídání světla a tmy nemělo na měsíčním povrchu naprosto žádnou souvislost s tím, co říkaly hodiny. Ve chvíli, kdy ukazovali poledne, mohlo být slunce kdekoliv, nad nebo pod obzorem. Sedlerův pohled se odpoutal od severního obzoru a vrátil se k observatoři. Vždycky měl za to, aniž by se ovšem naváhal o tom přemýšlet, že se každá hvězdárna skládá ze zhluku gigantických kopulí a nenapadlo ho, že zde, na měsíci, kde nejsou rozmary počasí, by nemělo smysl přístroje uzavírat. 1000centimetrový reflektor a jeho menší kolegové stáli bezbraní a nechránění v kosmickém vzduchoprázdnu. Pouze jejich křehcí páni zůstávali v podzemí, v teple a vzduchu vyhloubených měst. Obzor byl všemi směry téměř rovný. Přestože observatoř byla uprostřed velkého kráteru Plato, prstenec hor se skrýval pod zakřivením měsíčního povrchu. Byla to smutná, bezútěšná vyhlídka, postrádající třeba si jen pár kopečků pro oživení. Jen prašná pláň posetá tu a tam děrami a krátery a záhadnými díly člověka, sahajícího po hvězdách, snažícího se vyrvat jim jejich tajemství. Když odcházeli, Sedler ještě jednou pohlédl k souhvězdí draka, ale jej zapomněl, která z drobných cirkumpolárních hvězd je ta, kvůli níž přišli. Proč vlastně je ta hvězda tak důležitá? Zeptal se pokud možno co nejtaktněji, aby se Wagnall neurazil. Wagnall se zatvářil nejdřív nedůvěřivě, potom dotčeně a nakonec chápavě. To je tak, začal. Podle mě jsou hvězdy jako lidé. Těch vychovaných si nikdo moc nevšimne. Jistě, něčemu nás naučí, ale mnohem více můžeme dozvědět od těch, které svým chováním vybočí z řady. A dělají to hvězdy často? Každý rok vybuchne jen v naší galaxii kolem 100 hvězd, ale to jsou obyčejné novy. V maximu mohou být 100 000krát jasnější než Slunce. Taková supernova je mnohem vzácnější a mnohem více vzrušující událost. Její jasnost může miliardkrát přesáhnout jasnost Slunce.
Ve skutečnosti může přezářit všechny ostatní hvězdy v naší galaxii dohromady. Sadler se nad tím zamyslel. Taková představa se jistě zasloužila chvíli němých úvah. Důležité je, pokračoval horlivě Vagnol, že se od doby, kdy byl objeven dalekohled, něco takového nestalo. Poslední supernova v našem vesmíru vzplála před 600 lety. Bylo jich mnoho v jiných galaxiích, ale to je na důkladné studium daleko. Zdá se, že tato je za dveřmi. Za několik dní o tom nebude pochyb. Již brzy bude jasnější než všechno na obloze s výjimkou Slunce a Země. A co čekáte, že se dozvíte? Exploze supernovy je nejgigantičtější událost, jaká může v přírodě nastat. Budeme moci studovat chování hmoty v podmínkách, ve srovnání s nimiž se v epicentru jaderného výbuchu neděje nic. A jestli jste jedním z těch, kteří od všeho čekají praktické využití, pak je nesporně důležité vědět, co explozi hvězdy způsobuje. Vždyť jednoho dne se naše slunce může rozhodnout udělat něco podobného. V tom případě bych to nechtěl vědět předem, odvětil Sadler. Jestli pak ta nova sebou vzala nějaké planety? To se nedá zjistit, ale musí se to stávat poměrně často, protože přinejmenším jedna hvězda z 10 má planety. Při té představě mrazilo. Bylo stejně pravděpodobné jako nepravděpodobné, že v kterýkoliv okamžik může být někde ve vesmíru celá planetární soustava s neznámými světy a civilizacemi vržena do vesmírné pece. Život je křehký a choulostivý jev, balancující na ostří nože mezi chladem a výhní. Avšak člověku nestačí nebezpečí, kterým ho může vystavit příroda. On sám si pro sebe pilně staví pohřební hranici. Stejné myšlenky se honily hlavou doktoru Moltnovi, ale ten jim na rozdíl od Sadlera mohl čelit jednou veselější. Nova Draconis byla vzdálena více než 2000 světelných let, takže záblesk jejího výbuchu vyrazil na svou pouť ještě před narozením Krista. Za tu dobu jistě proletěl milionem planetárních soustav a varoval obyvatele tisíce světů. I v tuto chvíli, roztroušenými na ploše sféry o průměru 4000 světelných let, se určitě najdou jiní astronomové s přístroji ne nepodobnými našim, kteří líčí pasti na záření umírající hvězdy, slábnoucí na cestě k hranicím vesmíru. Ještě podivuhodnější však byla představa, že mnohem vzdálenější pozorovatelé, tak vzdálení, že jim celá naše galaxie připadá jako pouhá bledá světelná šmouha, uvidí až za několik set milionů let, jak náš vesmírný ostrov nakrátko zdvojnásobil svou jasnost. Moulton stál nad ovládacím pultem ve spoře osvětlené místnosti, která byla jeho laboratoří a dílnou. Kdysi se málo lišila od ostatních kabin, které tvořily observatoř, avšak její nynější obyvatel jí vtiskl osobitý ráz. V jednom koutě stála váza s umělými květinami, na takovém místě vítaná a současně cizí. Byla to Moltnova jediná výstřednost a nikdo mu ji neupíral. Jelikož přirozená měsíční vegetace byla tak málo ozdobná, byl nucen použít výtvory z drátu a vosku, které si nechal udělat v Central City. Dovedl si tak důmyslně a nápaditě pohrávat s jejich aranžováním, že to nikdy nevypadalo, jako by měl ve dvou následujících dnech stejné květiny. Wheeler si ho pro tuto zálibu občas dobíral a prohlašovali za důkaz jeho stesku po domově a touhy vrátit se na zem. Od poslední Moltnovy návštěvy jeho rodné Austrálie uplynuly již více než 3 roky, ale nezdálo se, že by s návratem pospíchal. Říkal, že tu má práci na 100 takových životů a raději si bude své dovolené nechávat na dobu, kdy ucítí, že by si je měl vybrat všechny najednou. Vedle kytek stály kovové pořadače obsahující tisíce spektrogramů, které Moulton během svých výzkumů nashromáždil. Vždy zdůrazňoval, že není astronom teoretik. Prostě se díval a zaznamenával. Objasňování toho, co našel, byla práce pro jiné. Občas přišel nějaký matematik a rozčiloval se, že je absolutně nemožné, aby nějaká hvězda měla takové spektrum. To potom Moulton přistoupil ke svému archívu,
Zkontroloval, jestli nedošlo k omylu a odpověděl. Já jsem v tom nevině. Vyřiďte si to s matičkou přírodou. Zbytek místnosti zaplavovaly přístroje, jež by lajkovi nedávaly nejmenší smysl a dokonce i mnoho astronomů by si s nimi nevědělo rady. Většinu z nich Molton sám sestavil, anebo aspoň navrhl a stavbu svěřil svým asistentům. V posledních dvou stoletích musel být každý praktický astronom tak trochu elektrikář, mechanik, fyzik. A jak cena jeho vybavení stále stoupala, svým způsobem i diplomat. Elektrické signály bezhlučně probíhaly kabely, když nastavoval rektascenzi a deklinaci. Vysoko nad ním se velký dalekohled jako nějaký mamutí kanón pomalu natáčel k severu. Obrovské zrcadlo na konci tubusu zachycovalo více než milionkrát víc světla než lidské oko a s neuvěřitelnou přesností je soustředovalo do tenkého paprsku. Tento paprsek, odražený od zrcadla k zrcadlu, jako v periskopu, dorazil až k doktorovi Moltnovi, aby si s ním naložil, jak se mu zlíbí. Kdyby do něj pohlédl, soustředěný jas Novy Draconis by jej oslepil. A na rozdíl od jeho přístrojů by mu oči nedokázaly říct téměř nic. Připojil elektronický spektrometr a začal snímání. Přístroj pečlivě a přesně prohledá celé spektrum Novy Draconis, od žluté, zelené a modré, až po fialové a ultrafialové záření, které se již vymyká možnostem lidského oka. Zároveň bude na pohyblivý pásek zaznamenávat intenzitu každé spektrální čáry a zanechá tak nespochybnitelný doklad, se kterým budou astronomové moci pracovat ještě za 1000 let. Ozvalo se zaklepání na dveře a vstoupil Jamieson s několika fotografickými deskami ještě mokrými. Ty posledně exponované se povedly, jásal. Je na nich vidět, jak se kolem Novy šíří plynový obal. A rychlost souhlasí s vaším doplerovým posunem. To bych řekl, zabručel Molton. Podíváme se na ně. Zatímco elektrický motor spektrometru dál předl a pokračoval v automatickém sledování, zahleděl se na desky. Byly to samozřejmě negativy, ale jako všichni astronomové byl na to zvyklý a dokázal s nimi pracovat stejně jako s pozitivy. Uprostřed byl malý kotouček Novy Draconis, vypálený do citlivé emulze přeexpozicí. A kolem něj tenký prstenec, prostým okem sotva viditelný. Molton věděl, že s ubíhajícími dny se bude prstenec šířit dál do vesmíru, dokud se úplně nevytratí. Zdál se tak drobný a bezvýznamný, že se ani nechtělo věřit, co je to ve skutečnosti. Nahlíželi do minulosti, na katastrofu, k níž došlo před 2000 lety. To, co viděl, byl ohnivý obal, který hvězda vyvrhla do kosmu rychlostí několika milionů kilometrů v hodině. Tak žhavý, že ještě nevychladl do běla. Ta rozpínající se stěna ohně mohla pohltit i největší planetu, aniž by se to na její rychlosti projevilo. A přitom ze Země se jevila jako tenký prstenec na hranicích viditelnosti. Zajímalo by mě, jestli někdy přejdeme na to, proč hvězdy takové věci dělají, poznamenal tiše Jamieson. Když někdy poslouchám rádio, mám dojem, že by nebylo špatné, kdyby se to stalo, odpověděl Molton. Oheň je dobrý sterilizátor. Jamieson byl viditelně otřesen. Tohle se Moltonovi, pod jehož nepřiměřeně drsnou skořápkou se skrývala hluboká vnitřní vroucnost, nepodobalo. To přece nemyslíte vážně, zaprotestoval. Nejspíš ne, uznávám. Za poslední milion let jsme se kamsi dostali a myslím, že astronom by měl být trpělivý. Ale podívejte se, do čeho se řítíme. Neříkejte, že jste nikdy nepřemýšlel, jak to všechno skončí. Slova, nad nimiž Jamieson užasl a silně zneklidnil, neskrývala upřímný, hluboký cit. Molton se dosud nikdy takto neprojevil. Nic nenaznačovalo, že by mohl tak silně prožívat něco, co přímo nesouvisí s jeho oborem. Jamieson pochopil, že byl svědkem chvilkového selhání železného sebeovládání. I v něm se cosi hnulo a on jako vyplašený kůň ucukl před šokem poznání. Oba vědci se na sebe dlouho dívali, odhadovali se, přemítali, snažili se překlenout propast, k
která každého člověka dělí od jeho souseda. Pak automatický spektrometr pronikavým zvučením oznámil, že jeho práce skončila. Napětí povolilo, opět je pohltil každodenní svět. A tak se chvíle, která mohla mít nevypočitatelné následky, zatřepetala na pokraji bytí a pak se opět vrátila do země zapomnění.